Nebo snad ty jahody ještě nedozrály. Ale dozrály. Jenomže pan Spejbl se nemůže otrhnout od křižovky a hurvínek lenoší. Nežádoucí duševní stav na 4. To je nuda. No jo, máš pravdu. Ano, nuda. Akorát na 4. Díky. Ach jo. Jo tak? Tak hele, přestaň lenošit, popadni košík a jdi se sbírat na naše záhony dozrálé jahody. Ona tě ta nuda na to tata přejde. No jo, to jsem se zase jednou uřekl. Když zase ten pes vězí, abych si košík nosil sám. Ach jo. Takhle bychom si žádné jahodové hostiny nedočkali, bábinko. Cože? Ale prosím tě, však my ty jahody nazbíráme sami, Máničko, víš? Ale provedeme to tak, aby pan Spejbl s hurvinkem nevěděli. No, a aby se lekli, že jejich jahůdky se sbíral někdo cizí, vi? Žary, no, jedeš, Žaryko. A já budu dělat, že jsem nešťastný, že nám někdo cizí ukradl naše jahody. Tak. A teď hezky neviditelně A neslyšitelně jako 2 myšičky. Jo. Naštěstí na 7. Pěkný, dobrý den přeju. Šetečková, Manko, kde se tu berete, paní? Ale měla jsem cestu kolem, tak jsem si řekla, podívám se, jak trávěj víkend tu Spejblu. A taky, jestli už jim dozrály jahody. Mám v duši pár zavařovaček. Nezlobte se, paní Všetečková, ale máme hosty. To já zase půjdu, no. To mě uděláte velikou radost. Nashledanou. S Bohem! Neštěstí na 7 je Všetečková, totiž pohroma. Což je jedno a totéž, viď? Tak pojď, Jerry, půjdeme za hurníkem a pomůžeme mu sbírat, ano? Jerry, kde jsi byl? Tiše, ať mě neprozradíš. Víš, co má bábinka s Máničkou za lubem? To jsem zvědavá, jestli nám tenhle žertík vyjde. No, trojte, děvčata. Co je? Nebesička, tamhle. Co je? Paní Všetečková. Rychle se schovat, ale kam? Tamhle za to dříví, jinak se jí nezbavíme. Honem. Jo, co vy dva tady? Jak si to vysvětlíte? Co je? Naše vzácná sousedka. No, nazdar. Je, a hleme se. Košík je plný jahod. A nikdo. A tak dozbíráme, co se dá. A potom hezky hajdy odtud. A dobrý je to, jo. Tak máme po jahůdkách. Tak to tedy ne. Jdeme na ně. Počkejte, mám prima nápad. Prima divadýlko. Všetečková je zabraná do jahod. Nadělám si samý jahodový laskominky a nikomu v baráku nedám ani košnout. Jo, ty jsi úplně podobná. Tak já se do ty blechárny oblíknu. Jahůdečky moje. Ale ne! Je! Má! Ale ne, to bych přeci já, dobrá Všetečková, nikdy nedokázala. Maria, to jsem podobou celá já. Já si sama sobě odporuju. Teď já kde můžu, tam i pomůžu. Přistupte prosím všichni blíže a poděkujte naší paní sousedce za vydatnou pomoc. No tohle? Že ano, paní Všetečková. Co? Nikdy bych si nepomyslel, paní sousedko, že jste nám přijela pomoci se sklizní jahod. Ale já
Ráda. Ráda, tatí. No a teď vás všechny zvu na slíbené jahodové hody. Jako i mě? Řekl jsem přeci všechny. Tak to si považuju, sousede. Tak za tohle si to dokonce zasloužíte.